Ahoj lidi, dneska si zahrajem Call of Mini. Co to? Nevím, jo, teď tady mám asi nějakou zkoušku. A hrál jsem to dřív na svém telefonu, teď mám teda nový a tady na tomto hraju první, jinak už vím teda i o co tady půjde, tady ten takový menší trénink a pak se připojíme na server, je to zadarmo, dá se to stáhnout přes Google Play. Jo, dobře, chápu. Čekaj, jen tak. Takže jdem teda na to. Jo, teď nevím teda ani s kým budu. Nevím, asi jsem modrej. Jsi se mnou? Ne, není. Mám mě rád, tak jsem asi červený. Zabiju tě. Dobře, já. Reda. Hej, to jsou 3 na 1. Všichni. Jo, dobře, já. Tak, já se bojím, já jsem strašně picelová pomoc. Kde je ten můj? Tak, teď od nás jich tu bylo 5. Kde jsou všichni? Tak to ne. Ne, no, zabil mě. Dobře, já. Jo, to jsem zapomněl si vůbec zapnout zvuky. Nevbije. Jo. No. Jsem zase mrtvý. A to už mě vůbec nikdo neplatí. Proč ty naše vůbec nehrajou? Justin, no tak s tím hrát nebudu, to zabiju. Justine, nemám tě rád. To je prázdná místnost. Je pryč ode mě, Justine. Jo, vyhrali jsme? Jo, dobře mi. Jo, mně to stačí. Dík za slávu. Jo, dík. Jsem nejlepší. Jako co teď? Tak jo. Jo, to je kompletní.
Koupíme si, jo, ne, nic nechci. Tak jak se bude jmenovat? Jsem tam napsal. No, díky, open, díky, nemuselo, OK. Čekat, ale co když chci nakupovat? Ne, z toho asi musím věc. Ne, věc z toho nechci už dát. Já nechci si nic vytvářet. Nic si nebudu vytvářet radši. Ne, nechci. Pardon. Tak se nakupuje tady. Nevím, asi ne, nebo jo, nevím. Nevadí, postavu si kupíme někde jindy. To už jsem docela bohatý. Tak, proč si nemůžu někam připojit? Teď 4 versus 4. Čekaj, nemám jít náhodou. Asi tady na to? Jo, tady na to. Jo, tady. Počkáme, jestli sem k nám ještě taky někdo půjde. Jo, počkej. Jo, jsem modrý. Ne? Nebo ne? Já nevím. Teď vůbec nevím, jaký jsem. Modrý jsem. Jo, jsem modrý. Tak pojď. Počkej. Jim se to nějak laguje. Ne, dělej přebij. Hele, ten hrál se mnou i v minulém kolečky. Já se zašel někam semka. Jo, hele, tady jsou. Se tam krásně spawnujou. Tak já nevím, no, tak tady by jsem to už asi nikdy i ukončil, mi to přijde docela dlouhý. Všechny zvuky a se naschle v dalším dílu.